Srdečně vás zdravíme tady ve vysílání Inovace republiky. Jsme v Prlově a natočili jsme tady dvě části rozhovoru s Danielem Gargulákem. Díky moc za povídání. My jsme tady v památníku hovořili jsme o významu tohoto památníku, o významu československého odboje, kdy tady neskutečná statečnost lidí a místních obyvatel, bohužel i velká tragédie, spousta osobních příběhů. Zároveň jsme zmínili v těch dvou rozhovorech, že se pokusíme některé ty příběhy ještě více občanům přiblížit. Protože, jak tady často říkají hosté, kdo nezná svoji historii KOR, takhle ty moderní dějiny, tak je nucen si ji opakovat. No a tam možná budou teďka mířit moje ty otázky na dnešní dění. Možná začnu trošku tam, kde jsme skončili. Tady se bojovalo proti fašismu. Mhm. To bylo to hlavní zlo a ten ústřední nepřítel. Hmm tak když to potom všechno jako skončilo, tak je úplně, mi připadá šílený, že ten východ a západ si ty fašisty rozebral do svých kontrarozvědek. Samozřejmě z toho racionálního pohledu to smysl dává, ale z toho národnostního a etického a dalšího to vůbec smysl nedává. Jak to vidíte vy tady? tady. No je to tak, prostě společnost, která je postavená, sice s tou bezpečnostního hlízka si to dá pochopit, ale válečné zločince prostě používat jako, jako zbraň, to mi smysl nedává. A bohužel, bohužel se to stalo na obou stranách a místo toho, aby jsme se poučili z historie a něco podobného už nedovolili, tak si zaděláváme pořád na stejné problémy. Pořád dokola, vlastně už od římské říše. No, přesně tak. I tyhle věci si kolikrát načítám, zatím to do otázek tolik nedávám. Ale tyhle ty otázky, přiznám se a řeknu to důrazně, se úplně je to žinantní se ptát, jo. je to úplně za toho, že to je vůbec možné, ale několik hostů tady v rozhovorech zmínilo, vlastně přirovnává ty věci k fašismu, jo, třeba nedávno Petr Kratochvíl, toho, že Klaus Schwab vlastně z nacistické rodiny. Jak, to, jak na to pohlížíte vy tady na ty souvislosti dnešní doby? No, pomalu se to blíží, protože vlastně fašismus, co je to vlastně fašismus, to je taky na to je x výkladů, jo, ale zatím tam ještě nejsme, si myslím, ale, ale mílovými my, kroky se tam blížíme. Protože je zneužívání vlastně bezpečnostních složek jo. Um, militarizace, zvyšování napětí ve společnosti, ostrakizování opozice. Jo, to je, ty náznaky tady jsou, to jako každý, kdo to, kdo to popírá, tak lže. Hmm. Je to tak. O, ono se samozřejmě nedá až tak, z mého pohledu, až tak dost dobře uh, přirovnává třeba ta ostrakizace, segregace lidí, to jsme zažili třeba za covidu a musím říct, že to bylo minimálně pár týdnů třeba v těch velkých městech, já to prožíval v Praze, tak to bylo tvrdý. Tam jako, tam se ukazovalo, kdo je kdo, jo, kdo je, hm, teďka vynechám ty nálepky, ale kdo je víc takový svazáček, kdo je tady ten, kdo je tamhle ten. Jak vy koukáte na to období, protože lidi se snaží to vytěsnit, když je něco takhle fatálního, tak se snaží vytěsňovat. Naši rodinu to, to, to covidové období zasáhlo celkem citelně, protože nám umřela maminka, ale ne na a. covid. Hmm. Zemřela, protože vlastně po operaci neměla klid na lůžku takový, jaký měla mít a byla vlastně dvakrát stěhována po velice těžké operaci a prostě dostala embolii, takže byla Já, omluvil, z covidového na nekovidové oddělení. Jo, přitom, se sestřičky byly úžasné, On ty to ovlivnit nemohli a, a, doktoři, ale ta nařízení prostě absolutně nesmyslná. Jo. I když se to dá pochopit v té nové situaci, jo, že, že všichni byli vystrašeni, vystresovaní, proto jsme to ani neřešili jako rodina, jo, ale, ale, prostě bylo to neštěstí, no, tady ta, ta covidová Tohle jsem vůbec doba. nevěděl, to se omlouvám, je mi to líto, na druhou stranu, díky za vaši takhle otevřenost a veškerý váš čas, taky nás sdílem v rodině jsme měli vlastně za covidu pohřeb, tajný pohřeb, pak tajně otevřenou hospodu a, a vlastně se ukázal rodinný příslušník, který měl rakovinu, tak umřel pak jako v papírech na covid tři roky vlastně rakovinu. A to, to, to říkám rodinný informace. Samozřejmě tohle je tabuizováno, o tomhle se uh, nemluvilo, jak se píše na covid s covidem a tyhle ty všechny hry, jak vykazovat pojišťovnám. Ale když to dám, lidi často srovnávají s dějinama. Vy se dějinama bádáte, s kolegami řešíte v rámci spolku, pořádáte odborné akce, když se to přirovná, co se tady jako dělo ty tři roky, zavřené hranice, takřka, váleční stav. Samozřejmě srovnáváme takřka nesrovnatelné, ale jaká je vaše reflexe na to období těch třech let? No by bylo to prostě, jak, jak jste řekl, prostě ukazovalo se, kdo je kdo, jak, jaká, je, jaká je kdo uh, povaha a nevyšli jsme z toho jako společnost nejhůř. Jo, ze začátku se šily roušky, byla bylo ta, ta náležitost, ale potom jist, jisté zneužití moci tam vidím, jo. ze strany státu. Jo. I vlastně ta mediální scéna byla, byla hodně, hodně přiškrcená a zmanipulovaná, jo. Asi tak. Já se ještě vrátím k tomu, proti čemu tady předci, naši předci, hlavně vaši předci a sousedé tady bojovali, fašismus. Dneska opravdu s, touhletou, s tímhle slovem se dost operuje. Nevím, jestli je to de facto pravda, protože dneska vliv umělé inteligence vyrábějící různé texty, fotky, mediální zprávy, Oficiální cenzury na sociálních sítích, hmm. což ty firmy že jo, přiznaly a, a diskutuje se to, zejména tedy ve Spojených státech, tady moc ne. Kam ti mířím? Tak se objevila ta informace, že Volodomyr Zelinský byl někde v Kanadě, či kde? Tam situace, vy jste to zmínil těsně před natáčením, sledujete tyhle ty věci tohohle typu? To, to přiznává, vlastně skandal v kanadském parlamentu, kdy? Vlastně proběhla velká stand, standing ovations pro příslušníka 14. granátnické divize SS Galicia. Uh, údajně to měl být uh, omyl vlastně jednoho úředníka kanadského parlamentu, který se za to omluvil, omluvil se za to i Trudo. Ale jaká je pravda, uh, to nevím. Ale... Uh, když když někdo řekne v druhé světové válce bojoval proti rusům, tak kdo nás napadne nacisté, že na, na straně nacistů bojoval i tady ten ten člověk. A opravdu mu tleskali ve stoje dvakrát, že jestli to byla chyba. Tady divize... přejeme si to, no, hm. aby to byla chyba. No, spíš bych si přál, aby konečně teda vyplulo tohle, aby <laughs> to pravda, jako, že jo, aby to... Já, já se jako... nechce skoro až věřit, I tam jsou protokoly bezpečnostní služby, dopředu jsou protokoly o státních návštěvách, hmm. to má perfektní itinerář, prověřují se osoby dříve, než nastoupí do letadla, když vystoupí z letadla, kor jako tady v těch západních zemích i východních. Ale zase... A... Co bylo ta divize? To by mě zajímalo, aby lidi věděli, on byl, z jaký divize. To je... 14. Dobrovolnická granátnická divize Glacia, to byli vlastně dobro, dobrovolníci z Ukrajiny, kteří dokonce potlačovali slovenské národní povstání. Byli i byli na Slovensku a potlačovali partizánské hnutí právě. To je pro nás tak citlivé. Jo, a, a SS vojáci vypalovali ji prlov, takže Jo, takže to je pro nás je to velice citlivá událost, jako cít, soucítíme s, s Ukrajinou, jo, soucítíme s každým utlačovaným národem, ale, ale tohle omlouvat nebo adorovat, to prostě není dobrá cesta. To znamená, ten člověk, který navštívil ten kanadský parlament, to, to musí být člověk hodně ve věku, teda, když kdy si tam stál se ze Zelen, ze Zelenským a Trudo mm. a... On byl on, přes 90 let, má on se Jaroslav Hunka, tuším. Byl veterán divize a právě po válce tady ty uh, východní národy, které, kteří byli antikomunističtí a mohli být použiti proti, sověty, proti těm Sovětům, tak uh, prostě pomohli jim utéct, vyhnout se soudům a používali je prostě v rozvědce asi 2000 jich skončilo v Británii a v Kanadě. Jo, ty čísla se liší. To je taky vlastně věc, kterou jsem nezmínil, že vlastně na no tady ty události existuje vždy nejméně, nebo existují vždy nejméně dva výklady jo, proti sobě. A potom, potom existují nekonečné dohady, kdo má pravdu a napadají, napadají se ti jednotliví odborníci místo to, aby si sedli dohromady a vypracovali jednu prostě verzi, která nepůjde Jo, To mi, to mi vadí i, i v té naší historiografii jo, třeba co se týče těch Partizánů. Jo. Jsou autoři, kteří, kteří jsou objektivní, jo, všechna čest, ale eh, ti jsou teď už tak znechuceni tím, eh, tou politizací, že už eh, se třeba věnují úplně něčemu jinému. Jo, úplně odcházejí od historie, jednak se tím nedá moc dobře živit jo, a jinak, jinak jsou znechucení z politizace té historie. Když bychom obecně se podívali na tuhle situaci, která se odehrála teda z největší pravděpodobností v Kanadě, já teda přiznám se, že ty záběry jsem neviděl, jenom se to ke mně dostává zase přes diváky a sítě a podobně. Hmm. Když bychom se tak jako zasnili, co by měli udělat, jedno, jaká politická strana, jaká vláda, ale za, naš, za naší zemi, jak bychom se k takovýhle situaci měli postavit? Tak jednoznačně odsoudit to. A nevidím v našem parlamentu k tomu, nevidím vůli. Já myslím, že jsem zachytil informaci, že, že naše vláda to odmítla odsoudit, což je jako skandál i když to navrhovala SPD, na kterou se dívají mnozí z prsty a já k ním taky nemám jak, bůví, jakou důvěru, ale prostě je to parlamentní strana demokratická a je to pohrdání prostě těmi obětmi, které, které, tady prostě bojovali za náš stát, jo, za znovu, znovu obnovení Československa a není to dobrý signál prostě, není to dobrý signál. No. Může být vůbec jako reálný, že by tohle nebyla náhoda, když ten Klaus Schwab vys COVID-19 jejich velkých reset, to si přečtěte, je to i v češtině, i v angličtině, když si podíváme, či je to potomek, jakým stylem se řídí vlastně ten velký biznis, potažmo tím pádem rovná se velká politika. A teď jenom čistě filozoficky, občansky, jak vnímáte tuhle situaci určitě bychom tady ty vazby neměli podceňovat, jo? jako demokratická společnost, pokud teda demokratická společnost, stále jsme, tam ten otázník nechám. Hmm. Pravdou je, že fašismus se bere jako, a to je možná moje poslední otázka, že to je ten dokument na ČT2, který tady vysíláme prostě desítky let, furt kola, ty dokumenty, a možná dobře, že si je jako připomínáme, ale čím víc se to vysílá, tak se z toho dělá až ten středověk a ten fašismus podle vás zmizel. Bylo pár textů, že český fašismus že jo, a podobně. Určitě nezmizel a je je jak na západě, tak na východě. Je i v Rusku, jsou tam silné silné neonacistické bojovky, jsou prostě i na Ukrajině a, a to se možná nezmínil. My jsme tady měli kluky z Lvova v roce 2012 v rámci jedné. Uh, ukázky klubů vojenské historie. A jsme se o tom bavili. Oni, oni opravdu mají uh, i tady tu 14. granátnickou divizi jako hrdiny. Jo? A oni ví, že my, my je odsuzujeme, respektují to, ale oni, oni je prostě adorují. Jo? To... Měli jsme tady fakt kluky z Lvova, mám je tady vlastně podepsané v té knize. Normálně jsme si sedli, dokázali jsme si o tom popovídat a Bohužel jsme netušili, že, že prostě dojde k ozbrojenému konfliktu, i když, i když jisté náznaky už tam byly od roku 2008. Jo, je to, je to prostě strašná tragédie pro všechny, jo, i pro nás, jako pro republiku nebo pro Evropu, že, že jsme se fakt nedokázali poučit tady z těch hrůz, co, co se dělí i tady, jo, protože Moji, moji prarodiče to zažili a já jsem vlastně tady od, od dětství byl svědkem těch pětních aktů, že? A jak, jak, jak hluboce se tady ty události dokáží vrít do těch životů a jak to dokáže podznámenat lidi, jak fyzicky, utržené ruce, ztracený Strac, zrak, ale hlavně psychicky. Jo? I i pro ty vojáky, což musí být neskutečné, ale i pro ty civilisty, jo. I ti přeživší měli v sobě, včetně mých právodíčů, měli v sobě prostě to trauma celý život. život. A někteří se museli, jak jste zmiňoval, Perlova, vlastně odstěhovat, že jo, nedokázali s tím žít. Vlastně nebavili jsme se třeba o, o Vlastně jedna z ploštínských obětí, které se podařilo vyváznout z toho ohně, tak vlastně ten taky skončil prostě na psychiatrii. To byly prostě tak takové zážitky, že, že to ty lidi zlomilo. Hodně, hodně lidí skončilo jako alkoholici. Jo. Třeba i z, i z těch partizánů. Jo. Měli, měli prostě zážitky třeba z toho věznění, jo. jak je tam týrali, nemohli spávat. Prostě budili se celý život a slyšeli štěk, štěkání psů, jo. To mi tady několik, několik říkalo, že žili někde na samotě a, a prostě budili se hruzou celý život, že jedou Němci, jo, s těma psama. S těma že speciálně cvičenýma psama. Hmm. To, jsem zapomněl říct, že ty komanda měli vlastně sekci psovodů a měli ty speciálně vycvičené psy, kteří prostě byli cvičení proti lidem, takže. Já to nechci no mě ten měl. Fašismus prostě uh, nikdy nezmizel a uh, když, když si to vezmeme po uh, po roce 45 byli fašistické státy v Evropě prostě uh, Španělsko Portugalsko byli Hřecko jednu dobu. Takže uh, Část, část, vlastně trošku fašistické byl i Tajván To se málo ví, že tam byl ten Chiang že to byli vlastně republikáni čínští, kteří, kteří měli taky prostě fašistické sklony. A byli, měli taky vazby na ty, na ty prostě západní rozvědky. A vlastně ty, ty dokumenty jsou k dispozici na stránkách americké vlády, to si může každý dohledat. Jo. Když je vlastně na stránkách Freedom of Information Act a každý si může zažádat u americké vlády, prostě dejte mi tady tohle, chci to, chci to vědět a oni vám to dají. Hmm, vidíte, to Spousta věcí je, je to jsou, prostě je i tam. u nás, se začíná prostě digitalizovat a Třeba archiv bezpečnostních složek Klobouk dolů udělali digitální badatelnu a dávají tam pořád stále nové nové dokumenty. I když já bych ocenil, kdyby tam dávali víc dokumentů z období těsně po válce, jsou tam vlastně spíše věci z 50., 60., 70. let zatím. Asi to postupuje pomalejcí. Ale spoustu věcí máme už k dispozici v našem spolku. Máme tisíce, prostě tisíce stran dokumentů a máme to zálohované na bezpečných místech. Jak je to dlouho, že se ještě vracím, protože je to opravdu skandální a neuvěřitelné v tom parlamentu v Kanadě, tahle ta návštěva, kdy to tam teď proběhlo, ten z té divize, to byla prostě, fa, fa, jako My. hlásila se k fašismu ta, ta divize. To byla div, divize Waffen SS, která byla vlastně Norimberským tribunálem odsouzena jako, jako zločinenská organizace. A jo, aby to prostě padlo. No dneska zrovna nic nejí dneska jsme se bavili o originálních fotografiích týkající se Norimberského procesu. Samozřejmě svět je malý, takže ty fotografie nejsou v Čechách, jsou v Německu. Ale paní Češka, která znala zase tu německou rodinu a tak dále, tak to jenom tak sdílím tady hmm. transparentně, co se k nám dostá, svět je malý. Uh, to je neuvěřitelný prostě. To, já dám možná tu poslední otázku tady v té třetí části. Uh, ono jako mír není samozřejmost. Že jo? Demokracie není samozřejmost. To tady jako vidíme, že prostě o ty věci se musíme starat, pečovat. o veřejný prostor. Uh, jak to vidíte vy, protože já tady ještě jsem ani ne, nenačet některé věci třeba z té knihy štěstí národa Komenského, kde on varuje před světovými válkama, jak to vidíte vy. Já osobně jsem přesvědčený demokrat, i když demokracie teď kulhá na obě nohy. A doufám, že se nám podaří tady tu zatáčku vybrat. Jo, tu děje zatáčku, která, která může skončit obrovským průšvihem. A přeju si prostě, aby, aby se podařilo zažehnat třetí světovou válku, která je prostě na spadnutí a kterou bychom měli prostě odmítnout jako lidstvo. Tože, že jak jste zmínil toho Oppenheimera, hmm. tam vlastně moc, moc vítězů nebude. Jo? Ten vítězem třetí světové války nebude nikdo. Bude prostě totální destrukce. Ta, prostě je, to, je to složitý problém, to co, to, co se teď na světě děje, ale já pořád jsem optimista, jo? že to, že to dopadne dobře, že lidi mají mají prostě mezi ušima mozek a že tam nemají prostě nějakou bramboračku. Protože to opravdu nevypadá dobře, jo? ale jak říkám, optimismus. <těk> Taky jsem optimista. Moc děkuji ještě jednou za váš čas, za setkání, za Těší, povídání no, já. i mimo moc kameru. Moc vám fandím. <laughs> I, I vám, když tady děláte úžasné věci. A nechci se opakovat, to je pro mě velkou ctí. My jsme tady byli pár hodin, ale moc rád se sem vrátím. Moc rád pomůžu zcela nezištně tady dokumentovat věci. A jedna věc je, že naděje umírá poslední, prostě naděje vždycky, i když toho času z mého pohledu není málo, když vidím to různé zlo, které se na nás řídí, to není strach, to není strašení, to je prostě realita. A jestli někdo ve stoje tleská fašistům, nebo prostě někdo, kdo se v mládí vydal na špatnou stranu, tak ten člověk by minimálně pokorně měl někde sedět a neměl by vůbec dostávat veřejný prostor. To prostě neexistuje a jestli tohle se stalo, tak je to alarmující. Ještě, ještě jednu věc, vlastně oni si neuvědomují, jak třeba pořád varují před ruskou propagandou a jaké oni dávají esa do ruky té ruské propagandě. Jo, <laughs> to je výborný, no. to jsou idioti. <laughs> je to idioti, no dva, to... Já to neudržím už ty emoce kolikrát. To je fakt, ale. Protože vlastně, když něco takhle jako hrotím, tak tu druhou stranu po posiluju, že jo? Takže ne, pak Ukrajina se ty lidi zbyt... je obvinovaná z toho, že, že tam je nacismus. Rusové to používají jako, jako ospravedlnění té války. Oni říkají, ne, není tady nacismus, ale pozvou tam prostě nacistu <laughs> no, a ještě no, mu minuty tleskají. To potom je, Normál. je těžké. No. Jestli by vám to nevadilo, já bych asi teď hned natočil tamhle u toho vojáka. Tady za tou kamerou stojí voják, který naštěstí není živý. Má takovou zajímavou uniformu, ze které se mějí chlupy. Tak by docela rád u toho natočil ještě, takovou reakci na tuhle já ještě, situaci. Já ještě řeknu jednu věc. Tady vlastně v horách bojovali rusové a ukrajinci proti tomu nacismu spolu. Jo, s, ještě vlastně s baš, Baškorkostánským občanem Dánem Murzinem. Jo, tady Vasil Nastěnko byl Ukrajinec, tady Lavrištěv, který zahynul u z 3. května, byl Rus. je to je důležité, že to, to prostě Absolutně to nechápu, jo. Tady, tady ty konce, jo, které, kterým jsme se mohli krásně vyhnout. To je skutečný. Někteří z vás to víte. Někteří z vás to nevíte, takže to teď slyšíte. Bude potřeba do toho jít intenzivněji a o těch věcech se ještě více napřímo bavit. A někdo si tady s náma hraje takovou prazváštní hru. No. Takže <těk> brzo v dalších tady rozhovorech, reakčních videích, zprávách. A budeme rádi, i když vy se zapojíte, když třeba doporučíte některé z historiků, odborníků, ať se prostě podíváme víc jim na zoubek, víc do karet. Moc děkuju ještě jednou. Díky. Těšilo mě. A díky vám, že jste s námi, budeme rádi za sdílení, podporu, vykopírujte části videa, ty videa jsou ve vašich rukou, jsou tzv. open source, jsou volně k dispozici, zdarma, můžete s tím pracovat, můžete z toho vzít věci na další sociální sítě, nakopírovat to. Do těch čínských tiktoků, amerických tiktoků, čínských tiktoků a nevím, jakých všech možných. A budeme rádi za vaši podporu. Srdečně zdravíme tady z Prlov. Díky, díky moc. Díky.